večer, dámy a pánové, a vítejte zpět u sledování ROG Masters, které je ve svém třetím hracím kole. My se vůbec nezdržujeme, druhý zápas mezi Revital a Inside Games už je ve své pikovací fázi, tak pojďme rovnou na to. A určitě Inside Games nám tady minulý týden ukázali, že oni se nebojí hrát s těmi favority. Vlastně porazili FTS, pokud se nemýlím. A dneska Revital by přece jenom pro ně mohl být lehčí soupeř. A oni potřebují udržet to tempo, které nasadili, aby si pojistili tu svoji pozici do toho playoff, případně aby mohli by pomýšlet i na ty první dvě místa a ten přímý postup. Co povedeš? Myslím, aby si pojistili to možnost toho čtvrtého místa, se nepaníme IG, ale já myslím, že oni sami tady tuhle nálepku používají, ale člověk nikdy neví, kdy Inside Games dokáží překvapit a třeba nebýt čtvrtý, ale... Ale po základní části už několikrát byli první nebo druhý mozdy. No, vždycky skončili čtvrtý, tak na offline. No. Hype? Ne, samozřejmě, pojďme se koukat na bany na straně Revitalu, což je docela překvapení oproti klasickým banům. Gragas a Rek'Sai přicházejí. Dva tank hrdinové, nebo Cinderhulk uživatelé v jungli, mířené na Vinxena. I Inside Games volí bany do jungle, takže tady máme zatím scénář, kde bychom hodně hluboko mohli šahat do Jungle Champion Poolu. Traje nám ukázal Skarnera, takže kdo ví, co tam má ještě jungler Revital připraveno. Maokai je posledně banem na straně RVG. Uvidíme, jestli opravdu Inside Game zabanují i poslední ban bude mířit na jungle. Přece jenom pořád je tam Grace, je tam Kindred z těch hodně silných jungle picků. Už jsme mohli vidět několikrát vidět i Lee Sina. Nakonec Kindred ban, tak jestli to bude pro Trial First Pick Grace. Opravdu hodně zaměřené bany právě na ně. A opravdu tam ten Gris potom je jasná volba pro Trajo. Tak uvidíme Inside Games, co mají připravené oni do jungle. No, přeci jen Vincent, co já si pamatuju, tak je docela vážným hráčem Zeka v jungle. Takže to by se mohlo objevit. První rotace pro IG je ale Echo a Lucian a to jsou dva stavební kameny, které slavily úspěch Inside Games právě proti Fraternitas. Takže velice silná rotace přichází pro Inside Games, ale odpovědí by mohl být Trundle na top lane. Právě tam ten Trundle a ten byl proti Fraternita zabanovaný, takže Morče měl se svým Ekem hodně volnou ruku, dělal si tam vlastně co chtěl. Takže pokud bychom teďka mohli vidět rotaci například jako Trundle a buď to bych čekal nějaký pick silného minaře, třeba preferovaný Ryze nebo něco podobného, a nebo bychom tam mohli vidět i tu Caitlyn, která není zabanovaná. Já tady upozorním na jeden fakt, že RVG přichází vlastně první změna celá, nebo používání náhradníka v ROG Masters, neboť Keridian, midlaner Revitalu, který se nám představil v prvních dvou duelech, tentokrát nehraje. Je to Triojet. Triojet? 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 Třeba je to francouzsky. Triojet? Triojet? Divíme, a ještě Baguette. Tarik byl otevřený, ale... Baguette. Zvolený pro Nofuse. Takže... Tarik? I pro Revital přichází docela silná rotace. Tarik do Lušna je dobrý pick v tom, že pokud s Tarikem hraješ pasivně, čekáš na to Lušnovo Ečko, tak on si nemůže dovolit agresivně, protože okamžitě ho Tarik stunne a Lušan bude za tu agresi potrestán. Ale na druhé straně může pořád přijít například ten pick Morgany, který by vlastně vykántoval toho Tarika, já nechci říct úplně, ale z mého pohledu skoro úplně, protože Tarik už žádný jiný sám magic damage nemá. A pokud by tam nepřišlo nějaké Magic Damage AD Carry, tak by Morgana v tom mohla být dobrým pickem. Nakonec vypadá, že Vinxem půjde pro Kha'Zixe. Kha'Zix jungle teďka podle mě hodně silný pick do jungle. Ale přece je to takový spíš solo queue, solo carry pick. Já si nejsem úplně jistý Kha'Zix s pickem do jungle. A vysvětlení pro to je, že co já jsem četl někde na Redditu statistiku, takže a snad Kha'Zix z jungly je na nějakým pátým nejmenším win rateu nebo něco takového v jungli, což je docela paradoxní vzhledem k tomu, jak hrozně silný solo queue jungler to je, ale to právě proto, že se hraje tolik tanků. Podívej se, prosím tě, jestli Riven je Riven. Riven není Riven. Riven je totiž, už tady mám spamy od všech hráčů Inside Games, mají dobrý kamarádů, Riven bude trash. Trash pro Jericha. A teď další opodstatní, proč Kha'Zix si nemyslím, že je zase tak dobrý hrdina. Máme tam piknutého Gravese, hrdina, který obecně je relativně víc z těch víc tanky junglerů. Zvláště když tam, jestli tam přijde nějaký ten Sterak či Mo nebo něco takového, Mo asi ne za stolik. A hlavně tam máme Tarika, který má svoji Cosmic Radiance, což je ta týmová zóna na 2,5 vteřiny. A tam Trasma. Nesmrtelnost.
no jakoby týmová, no vždyť jo, týmová zóna akorát, ne úplně zóna, to jenom tak jako čepadou. Jo. No, chápeš? Já jako chápu, jenom říkáme, to je nesmrtelnost, že jako nestojíš na místě 2,5 vteřiny a nehybeš se, jenom seš nesmrtelný. Jsem ti do toho trošku rejpnul, no. Nevím, jestli Fiddlesticks, máme tam Draven pro Toretofa. Já jsem se jistý, jestli mám někoho z Revitalu, aby mi to mohli napsat. Jestli by to... Wow, tady jednoho zráčo, že Fiddlesticks bude LeBlanc. Piknutá pro midlanera Trioži. Ne, prý je to tri, normálně Trio... Jak to tam psali, dobře říct. Trio Get? Trio Jet? A ne, Trio Jet asi, no. Budeme říkat Trio Jet, který bude hrát svoji LeBlanc, ten blbej kabel, pardon. Takže já se přiznám, že když se koukneme na tu kompozici, co tady postavili Revital, tak dle mého názoru mají mnohem více prostředků, jak se vypořádat s tou kompozicí, co zase mají Inside Games. Samozřejmě je to v rámci teorie, kdy laning fáze proběhne jakoby 50-50, že ano. Já si nejsem jistý, co byl poslední pick Inside Games na mid, protože tak, oni to líbnuli, takže jestli se mi podíváš, jestli to tam někdo nenapsal. Někdo mi to tady napsal, Fizz. Fizz byl pickem pro Shiagio. No, to by trošku mohlo zamíchat kartama. Máme tam hodně takových assassin picků, jako je Fizz, jako je LeBlanc, vlastně na straně Inside Games je to Fizz, Kha'Zix. Takže, ano, tady ti dá nesmrtelnost, ale tam je nějaký 2,5 vteřiny delay. A za ty 2,5 vteřiny takovej Kha'Zix se ti s Fizzem schopný dát jako hodně solidní damage. Takže Inside Games budou asasínovat v tomto duelu. Budou asasínovat Revital i nadále, kteří stále ještě mají 0% winrate v ROG Masters, nebo se tentokrát Ezio Auditore neobjeví na straně Inside Games. Zjistíme v druhém zápase ROG Masters, dáme si reklamní pauzu a až nám odbude 3-minutový delay, děkuji, tak budeme pokračovat. Díky, jste s námi. Na viděnou.
Dobrý večer, dámy a pánové. Revital Gaming a Inside Games už se hlásí o svoji pozornost na Summoner's Riftu. Ale nejdřív si musí trochu dáchnout, trochu té dovolené, že jo, neboť KG nám zmizel z Riftu. KG dneska odmaturoval, co jsem pochopil, jak psal, tak až to z toho lívnul. Gratulace KGmu a všem úspěšným maturantům. A určitě k tomu bude chtít připojit i výhru proti Inside Games, přece jenom KG se svým Trundlem. By si s Morčeho Ekem mohl na topu poradit? Já si myslím, že v tomhle matchupu by se KGmu mohlo dařit. Přece jenom viděli jsme Eka hodně jako lane bully, ale Trundle to by právě měl být ten pick, který si poradí s Ekem na topu. KG to lívnul prostě, KG na to kašle. Ne, KG se s ním právě chce poradit. Ne, na druhé straně, na to kašle. Já jsem hodně zvědavej na tu botlinku Draven Taric proti Thresh Lucian. Já se přiznám, že Draven Taric jsem ještě neviděl na botlince společně. Hrál jsem Tarika několikrát, ale s Dravenem nikdy. Ani jsem neměl tu zkušenost proti tomu hrát. Na druhé straně Thresh Lucian, taková známější botlane spíš tak sezónu zpátky, sezónu a půl možná. Přitom v dnešní době Thresh není tak hodně preferovaný, například takový Bard. Když už chceš mít brát toho playmaking supporta, tak volíš Barda. Mm-hmm. No, navíc porovnání třeba s tím, co nabízí Alistar a Braum, tak většinou Thresh je až takový ten čtvrtý do mixu. Takže přeci jen Thresh. Právě na Threshovi jsou velice často vidět rozdíly mezi dobře zahraným Threshem a špatně zahraným Threshem. Ale když je v kombinaci s Lucianem, navíc když je zvolený Ignite, tak to dává základ pro velice agresivní botlane Adams a Jericho. Ale já jsem se díval právě v tom načítání a Jericho má zvolený Bond of Stone. Nemá tam ten Thunderlord pro sebe, takže tam nebude takový ten bonusový damage, který se často na Threshe bere právě pokud chceš tu botlinku snowballit. Takže tam možná by troška toho damage pak mohla hráčům Inside Games chybět, ale uvidíme sami. Ne, to jsem vůbec nechtěl slyšet tady tuhle informaci, co se objevila v chatu. Topař má buglý interface, ale zkusíme to když tak remake. No, please don't. Sledujeme ale Inside Games, kteří v pěti pospíchají někam dolů, takže nějaký ten, dal by si dneska k té salamové pici dobrý cheese. Chtěli bych ti ho naservírovat Inside Games, ale tuším, že tam je dobře položená Trinket Varda právě od Marksmana Toretofa a tak celý tým Inside Games patřený. Ale Sneaky Pink Panther tady jedou jak vláček. Teďka uvidíme, jak na to hráči Revital Gaming zareagují. Zase, že reagují dobře, jdou zavrdit i tu enemy jungle, aby také pro sebe získali nějaké informace. A vypadá to, že se vůbec nepokusí o nějaký 5v5 fight, nějaký taková ta kora level 1. Tak by mě zajímalo, co je vlastně cílem téhle invaze, jestli je to zavardit teda. Částečně ano. Vidíme, od Morčeho tam padá jedna varda, ale oni pořád nevidí o tom, že vlastně dva hráči z Revitalu se nachází u té turety. Pokud vím, tak oni nešli do toho křeví, nespotli ty dva hráče. Teďka to vypadá, že Nofus tady... Fosa Toretov asi moc dobře vědí o Jerichovi a Adamsovi. Já se také myslím, že o nich vědí. Já si myslím, že Thresh a Lucian jsou asi silnější na lobby. A jestli oni teďka začnou ty golemy, nakonec Inside Games botlane nezačíná ty golemy a vrací se zpátky. Ale ta Varda, jim se viděla odcházet, nakonec vypadá, že neviděla, ale oba týmy se rozejdou. Ještě tady to vypadá, že Jericho... To by mě zajímalo, kam vlastně Jericho jde. On kontroluje, jestli tam je ten red buff. Se mu podařilo. Dobrá práce. Hezky. A Nofus na botlane by měl dostat znamená, že Adams okamžitě dostává stun od Nofuse, který se vytahuje. Dobrý play, ale přichází od Jericha. Ale těch životů, hráče. Co ztratil, Adams je poměrně dost na tom levelu 1. Teďka škoda, že Nofus netrefil svůj stun. Se jenom Adams ztratil polovinu životů. Na druhé straně ty životy na Nofusovi nejsou tak důležité. On má svých poušnů dost. On má 3 potky. A tady vidíme Traje. 1v1 proti Vincentovi. Vincent se pokoušel nějaký invade. Kterému sebral red buff, snad tuším, že to byl red buff, který... Tak to já se tady na svém vynikajícím Asus noťásku kouknu, jak to vlastně celá ta situace vznikla. Skutečně Vincent dělal svůj red buff a Traje mu ho akorát se svým smitem prostě vyžral spod svého frňáku. Takže zajímavá invaze přichází od Trajeho. Určitě výborná práce od Trajo. Teďka vidíme, Jericho tady připravuje toho miniona.
netrefený Dazzle od Nofuse, což znamená, že se Adams vytahuje, navíc All-in přichází od Jericha Adamse, kdo bude úspěšnější heal použitýho Adamse, ten získává Frostblood, ještě se podaří Nofusovi možná Flash, nakonec ale je to právě Marksman Adam, který se ještě pokusil otočit tenhle tuhle výměnu na botlane a Inside Games, který získávají svůj Frostblood pro Marksmana Adamse. To bylo hodně těžké, mě tam přišla, kdyby Toretov na poslední chvíli zrušil svůj auto, tak ale tady Shiage. Shiage, jak se po něm vytahuje, možná na flashování, no ano, samozřejmě Shiage, taktéž získává jedna kill. A Shiage mohli jsme vidět minulý týden, proti Zorinovi se mu nádherně podařil jeho LeBlanc a teďka právě se svým Fizzem. A kdy to trio, že to by muselo být úplně jasné, že se tohle to prostě stane. Ale, a teďka nádherně Shiage tady zabíjí Triožeta 1v1 a nová akvizice Revital Gaming umírá hodně brzo a to bude mít teďka dost těžké, i když má tam 10 CS výhodu, tak přece jen ten kill na Shiageho mu přidá dost té síly, víme tam ten Negatron Cloak, takže podle mě Shiage volí správný item build, pořád potřebuje přežít do té šestky minimálně, než se může pokusit o další all-in. Přece jenom on teďka použil i svůj teleport i svůj flash, Triožet pořád má svůj flash. No, takže skutečně paradoxní, že se podaří jedna v jedna kill, navíc teďko netrefený distortion na Shiage, jo. Takže já, skoro to vypadá, jako by trvě, že dokonce ani nehrál Thunderlord, protože jsem několikrát, a tak hraje, dobře, mluvám se. Stun bude trefený na Jericha, Toretov a spol, samozřejmě Nofus je ten spol, půjdou po target hráčů z Inside Games nakonec, ale se Nofusovi podaří přežít a tak Toretov může útočit směrem na hráče Inside Games. Stun nebude trefený jen tak, že Dazzle netrefil supporta Inside Games Jericha. A to je přesně ten nerf, který Tarik dostal. Ta range na ten Dazzle byla snížena asi o 75. A teď se to tady hodně projevuje v těch situacích. Tady to bylo opravdu milimetrová záležitost. A jenom díky tomu se tam dostal Jericho do bezpečí. Teďka Toretov nemá moc many, měl by si dát pozor. A tady pořád čeká Tre. Já si myslím, že hráči IG by měli vědět, že tam stojí. On se nevrátil přes tu vardu, takže... Teďka hráči Revitalu čekám, že zapuší tu linku, půjdou back. Sypa, že už se vydávají back rovnou pro jistotu. A vidíme Triožet se svojí LeBlanc, dokud tam není ten level 6 na Fizzovi, tak on si může hodně dovolovat na té midlane. Mm-hmm. Vixen zatím nemusel se svým Kha'Zixem předvádět nějakou velkou show. Tím samostatné linky Inside Games si dokázali poradit solo. Morče se svým Ekem je asi jediný, který momentálně ztrácí, tak jak jsme na to zvyklí, na linkách, kde se objevuje Trundle. A tady Toretov nemá vůbec manu, já myslím, že by měl jít opravdu co nejdřív do báze, protože to by se mohlo stát osudný. Triožet teďka ani nepoužívá svůj ultimátku a čekám nějaký pouk na Shiage, dokud nemá své Ečko. A na botlin se zatím se nám hra trošku ustáluje, vidíme Toretov ztrácí 17 CS. Velká výva míří pod jeho turetu, ale za stolik minunů tam není. A Morče teďka má level 6, Kage teprve teď dostává svůj level 6, takže tady se Morče trošku snažil využít té výhody i těch minunů, co tam měl navíc. Tak vidíme, jak se tady Toretofovi s Nofusem podaří vyfarmit. Pěkný sidestep od toho piercing lightu. Tím se ve farmení docela Toretofovi daří. Dokáže najít většinu CS, navíc přichází Trae, takže pokus Revitalu na botlane, jak si pozorikon Morče se vrátil dokonce se svým skokem na Kageo, ale dobrá pasivka. To samozřejmě dodá potřebný movement speed, tady zatím Triožet byl v duelu proti Shiagemu. Vinxen tam přichází taktéž do mixu a nakonec i s pomocí svého flashe se Triožet dostane do bezpečí a tak tentokrát přežívá. Triožet přežívá, nakonec ten flash co ušetřil, mu hodně pomohl. Na top lane můžeme vidět, nevím, jestli Kage má svůj ultimátku pořád připravenou, vypadá to, že ano, jestli vidím dobře. Takže ten by teďka tady mohl získat značnou výhodu. Dokud on má svůj ultimate, tak Morče si musí dát hodně velký pozor. Protože ten all-in by měl určitě vyhrát Kage se svým Trundlem. Teďka na botu přicházejí ty trady, Toretov nemá vůbec žádnou manu. Přichází použitý od Nofuse. Máme trošku brzký ignite ze strany Jericha. Nakonec to bude za exhaust, takže vlastně trade summoner spellu za summoner spell. Vypadá to, že Toretov se konečně vydává do báze, nevím, jestli už má na ten BF Sword.
nebo to stačit nebude. Případně si víme ten Yumu z Ghostblade build, vypadá to, že to tak bude, že to bude minimálně to Yumučko. Nevím, jestli na Dravena se také staví někdy druhý Black Cleaver, ale asi vyřešené. Tam myslím, že většina Draven hráčů jde do Yumu z Ghostblade první. Yumu z Batistr. Tam bych se nepouštěl, kdybyste si to chcete vědět, tak znám jednoho českého hráče, který je vážným hráčem Dravena. Takže se ho klidně můžete když tak zeptat. Tak, KG 1v1 duel zatím úspěšnější. Proti Morčiti ten navíc nemá teleport, takže... chtělo možná se stáhnout na zpátek teleport k dispozici, ale to jsou samozřejmě top lane problémy dvou tonků. Vysledujete ale Jericha, který se pohybuje kolem mid lane nespatřený. Pozor, Chunked Waters bude použité triožet, dostane navíc hook, takže tady tohle by mohla být šance pro Inside Games, ale ti jdou po klonu a triožet. Nakonec i přesto umírá Distortion, nebyl k dispozici, ale sympatický pokus o pěkný juke od Triožeta, nakonec bohužel neúspěšný. 3-0 Inside Games. Triožet tady klamal, ale nakonec mu to úplně nepomohlo, aspoň byla tam ten střípek naděje, že by se ještě dostal do bezpečí. Tady Jericho, krásný roam. Vlastně řekl bych téměř nepotrestaný ze strany Revital Gaming. Tady na botu se nepokusil nějaký engage, na jednom se přece jenom se svým Lucian, dokud má své Ečko, tak by mu tady Tarik neměl hodně škodit. Tady ty stuny na Jericha přece jenom nejsou úplně to, co by hráči Revitalu potřebovali. Oni asi bych řekl, tady ty linky potřebují vyfarmit, Draven, aby dostal ty své stacky, a pak případně na gank, aby se nejlépe ten kill odnesl právě Draven. Ale momentálně, pokud tady použije svůj stun, tak to pak Adams může krásně potrestat se svým Lucianem na nějakou pozici, nějaké Ečko do strany, double auto tak Včko, a ten jeho damage by se hodně projevil. Tak vidíme, Shiage na midlane už tam má ty dva killy. Vidíme, co staví jako první item, jestli to bude Morello, já si jsem úplně jistý, že tam má rozestavený, nebo to asi bude Abyssal Scepter, to bude určitě Abyssal. Tak Jericho jenom těsně netrefuje svůj hook, ale pořád se snaží najít nějakou pozici. Tak vidíme Nofus, a to je hard engage, tak přichází Vinxen ze strany. Nofus je mimo pozici, nemá level 6, to bude snadný kill pro Adamse. A to je to. Umírá nakonec také, takže double kill pro Edemse. Přichází pro Edemse. Tady tohle je pouze klon, takže Shiage získá akurát tak nějaké ty goldy navíc a bude se muset stáhnout. A hráčům Inside Game se daří najít ty potřebné killy na těch linkách, o kterých jsme mluvili, jak na midlane, tak na botlane. Tady navíc Morče teďka má svoji ultimátku, nemá svoji ultimátku připravenou, ale tady Shiage. A nakonec netrefuje svůj rybu, trajek, nádherný sidestep, ale ten jeho damage do toho Fize je opravdu malý. Tady teda by si teďka Shiage měl taky dát pozor, že tady přichází KG. Vidíme si teda, nakonec nepůjde do toho agresivně a Shiage skáče do bezpečí. A je to první Drake, to je Mountain Drake, který získává pro sebe Vinxen se svým Kha'Zixem. A tady Jericho opět hookuje, získá další kill pro svůj tým. Vidíme, 5 asistů právě na Jerichovi, on byl u 5 ze 6 killů a to ani nemá dokončené své boty, takže on i když má ty základní botky, tak nachází dobré roamy a získává hodně killů pro svůj tým. Přesně tak a to je to, co Inside Games navíc potřebují se svojí kompozicí založenou na dvou asasinech, jeden na midlane v podání Fize, druhý samozřejmě Kha'Zix z jungly. 6-0 je momentální stav, je prospěch Inside Games a ta early game se hodně rychle jak se tomu říká? Vymyká z kontroly, děkuji ti. Z týmu Revital Gaming. A sice KG i nadále úspěšný na top lane proti Morčeti, ale přeci jen co top laner potom zmůže, když tady začne pobíhat Yumu z Ghostblade, Adams, tenhle ten moment. Navíc 14 taků posledních na Kalu. A 30 CS navíc. A to je to v pokaždé, když umře, on vlastně ztratí, nevím, jestli to je polovina těch staků, co Draven měl, ztratí při své smrti. Takže navíc těch staků tam ani nemá tolik lázitů, navíc dvakrát zemřel, takže teďka hráči Revitalu by potřebovali trošku zpomalit tu hru, uklidnit ty 2v2, 1v1 souboje. Teďka vidíme opět Cosmic Radiance musí být použitá od Nofuse, ale... Exhaust na Edemse, neboť tam přichází teleport právě od top lanera KGho. Hulk nebude trefený od Jericha, counter TP přichází od Morčete. Ten se pouští po supportovi Nofusovi stun, přichází na KGho a tak nakonec Edems získá svůj čtvrtý kill. Mohl by získat i pátý, nebo double kill přichází právě pro něho.
Nakonec Inside Games opět otáčí, Shiage se svým flashem se pouští pod trájem, ten používá svůj flash až moc pozdě, nakonec ale i přítomnost Triožeta na mid lane dodává bezpečí svému junglerovi Vinxen, se tentokrát pouští po Nofusovi, dobrý dezl, přichází od něho Vinxen, ale ví, že soupeř nemá flash, tak si dojde pro svůj stunný kill. A hlavně 5-0 Adams z botlinky, tenhle Lucian bude určitě hodně bolet a já si myslím, že teďka Adams může, si bude moc toho hodně dovolit proti hráčům Revitalu. Tady opravdu vidíme znovu, tentokrát se zdá, že Shiage si zvolil správný target, tady je Vinxen, jenom si použije své Ečko, skočí dovnitř a pomocí těch svých, já nevím, spikeů, nebo jak se to přesně jmenuje, ten spell nespomenu si, mocí svého Void W, spikes, ano. Void Spikes získává ten kill pro sebe. A 3-0-1 má i Vinxen, 2-0-1 na Shiagemu, takže Inside Games vychází všechno, co potřebovali. 6000 gold lead na začátku 14. minuty a hráčům Revitalu se ta hra vymyká z jejich rukou. Skutečně, je to čistě laning fáze, která teďkon ani trochu nejde ve prospěch Revitalu. Hráči si nedali pozor už od začátku hry a Inside Games, a to je docela atypické pro IG, že oni vyhrávají laning fázi. Většinou, když jsme mohli na předešlých turnajích sledovat, tak to byla právě spíše rotační hra v pozdějších fázích, kdy IG dokázali vyhrát a hlavně teamfighty. Tentokrát je to ale 10-0 pro IG a skutečně těžce se dostává z takových situací pro tým, který prohrává Double Distortion, Trio, že by tady netrefený Dazzle a Shiage se tady dostane a zpátek. Tady jsme mohli vidět, Shiage vždycky, když LeBlanc použije své W, on do ní dá své Qčko a tím se vyhne tomu damage. Tady opravdu nádherné timingy ze strany Shiageho, krásně tady, ale tady pozor, přichází Morče na botlane. Toretov ale naprosto neškodný na Morčete. Toretov nemá dokončení ani jeden item, navíc má level 8, Morče level 10. A teď to, tam Toretov bude mít na tom botu hodně těžké, tady si myslím, že Morče se může pokusit o nějaký rychlý trade a možná za chvíli i o nějaký dive. Morče, Morče o tom... dispozici, Morče ale nemá svůj flash a tak asi jenom počká na Vinxena, který už tam začíná pospíchat. Hook trefený na Nofuse, Toretov používá svůj flash do bezpečí, Vinxen zapíná svoji ulti a jde do diveu, má ale dostatek damage. A tak Vinxen je na rampage, 4-0-1 pro Kha'Zixe, navíc na top lane padnul další kill pro Adamse, ten už má 6-0-0 a já myslím, že tenhle ten moment už jenom čekáme, jestli se Revitalu podaří alespoň jeden kill, 2-0, je to momentálně na turety ve prospěch IG. A mohla by to být také perfektní hra ze strany Inside Games, já nevím, jestli si to hráči uvědomují, ale je to vlastně 12-0, ta výhoda je opravdu velká. Teďka jenom pohlídat si... KG by teďkon mohl, Adams má oba dva samozřejmě k dispozici, zapíná Yomus a všimněte si, jak KG je. Se svojí Subjugate a s mega silným palcátem ledovým, když praští do Adamsa, jak ho to hodně bolí, ale nakonec se Adams dostane do bezpečí a uchová si tak svoji... svůj stav. Já nevím, jestli je to slyšet na streamu, ale... Dadonov? Nějaký? Tak, pardon, se tady začínáme trochu svát, protože my tam začínáme slyšet od našeho produkčního. Pardon, abych vám vysvětlil situaci. Peťa se nám toho začal koukat na hokej a pustil nám to do streamu, tak já nevím, jestli jste to slyšeli. Sledujete nad tím Toretopa, na kterém si smlsne Shiage, uloví si soupeřícího Marksmana, který teď má 0-5-0. Dobrý, sledujeme Trejeho, který se svým Chilling Smitem se pokusil nahnat Shiageho tam okamžitě, ale byl používaný ale teleport od Morčete, ten ale byl přerušený. On skočí zpátky po turet, si použije svoji ultimátku. To by mohl být... O, tak tady to byl parádní hook, godlike Adams, 14-0 pro IG. A hlavně Jericho se tady opravdu hodně rozdělil, nádherný hook teďka z jeho strany, teď si užívá tu hru. A že by to byla ta vytoužená tureta pro hráče Revitalu. Tady přichází Vinxen. Okamžitě jde vidíte ten damage. Dobrý exhaust, ale použitýho. No, Fuse, Icon Trae se pokouší z collateral damage dostat do bezpečí, ale přeci jen. Musí být jasné, že tam proti trojici IG neuspí. Adams navíc na midlane získá
Tier 1 věž, 16-0 pro Inside Games. A... ano. Ale asi není už moc pochyb, jaký asi bude i další průběh hry. Ocean Drake přichází pro Inside Games v čase 18:10. Takže nějaký ten regen tam zahodíme pro hráče z IG. Jediný, kdo nemá kill momentálně, včetně supporta, je zatím Morče. Double chain na něho, navíc no, pozor, Morče půjde k zemi. První kill přichází a Kage umí usmrtí Morčete. Hype! A Kage jednoznačně zaslouženě, jestli je to někdo z hráčů Revitalu, komu se dařilo, tak to byl právě on se svým Trundlem. Takovej ten střípek naděje pro jeho tým. Tak teďka získá ten kill, má KDA vlastně jedna, což co by za to ostatní hráči Revitalu teďka dali. Tady ten jeden kill na něm. A on přeci jenom, i když jeho tým je tolik pozadu, tak on se svým Trundlem pořád je 1v1 schopný proti Morčemu ho i usmrtit. A teďka tady získá ten turret na top, takže to bude nejen kill, ale i turret pro Revital Gaming. Takže a turret. No, už jsme tady viděli hodně v minulých sezónách, takže... Tak počkejte, KG ještě tam dá to 1v5. Já se nemůžu dočkat na ten epický comeback, který tady Revital připraví. Sice 9000 goldů je rozdíl, ale... no, nikdy se nesmí zdávat ve hře, jakou je League of Legends, kolik comebacků. Slyšeli jste Darshana na Mid-Season Invitational? Prostě nikdy se nezdávej, jsi 19000 goldů pozadu. Sport bojuj, dokud ti stojí Nexus. No, taky to ale hráčům CLG vyšlo proti Real Never Give Up. Tam byl rozdíl vlastně 17000 goldů a podařilo se jim vyhrát ten zápas. Je pravda, že to teda bylo nějakých 70-90 tisícům a nebylo to 27-37. Tam ta procentuální výhoda pro hráče Inside Games je opravdu velká. Tam je to vlastně skoro jeden celý item pro každého hráče Inside Games navíc. A to je v téhle fázi opravdu hodně. Se docela divím, že Shiag je tam... koupil Seekers Armguard, bych očekával prostě čistě damage build pro Lich Bane, druhý item. Být prostě co největší damage outfold, 1v1 duel na top lane. 1v1? Změníme trochu počty, protože se Inside Games objeví na chudákovi Kagem a Godlike Wingsen. Takový to hello a přijdou tři lidi. Tak tady teda KG určitě napsal 1v1 me. Flash od Adamse, což by mohlo znamenat, že možná nějaká agrese od IG, kteří si o ně hří, tam všimněte ten damage, kterým Adams. A Shiag je pořád na botlane, tam není kdo by zabránil tomu pushy, ale nakonec volí recall, takže... Tam mezi tím si došel pro svůj 8. kill Vincen, Hulk netrefený. It's Cosmic Radiance zapnutá od Nofuse. A tak RVG jdou na stage, flashujou kupředu. Ale Morče používá své Ečko. A nakonec Shiag zrušil svůj recall, vědomil se, že tam je vlastně úplně sám. Nofus 1v3. Tady. Nope. Legendary, Jericho. Jericho má málo životů. Tady Vincen. Morče má svůj připravený Chrono Break, který použije právě teď a tak IG. Viděl jsi, jak Vincen chtěl přeskočit ale tu ještě zeď? Sorry, Draven'ova ultimátka naspátek trefí Jericha a nezabije. Kecám, byl joke. Hehe. Konec, ne? A tady přichází Vincen. Má svůj skok připravený, takže Traj půjde k zemi a Vincen půjde zpátky. Já vím, co se tady děje. Tady je IG, kteří chtějí KDA. Mají KDA. Chtějí tam ty statistiky pro sebe a hra. Tak, co dodat, 22. minuta nám končí. 22. kill možná by šel pro Shiagio, který se hodně aktivně pouští do soupeřící báze. Nakonec je to Vincen, který se bere 22. kill. Co minuta, to smrt. No a... tomu se říká konzistence. Ne, tomu se říká stomp mate. Kdyby to bylo solo queue, tak už je to asi úplně mate, ale... tady to nakonec vypadá, že hráči Revitalu se rozhodnou to dohrát až do konce. A to je správně, my... naděje umírá poslední. Nikdy nevíš, kdy třeba Shiage tam skočí pod fontánu, nebo kdy se Vincen rozhodne, že odezdá 6 killů za sebou. Kdo ví? Konec to vypadá, že Shiage má dokončenou tu zonu, kterou stavil, takže teďka možná může naskočit docela hodně agresivně, přilepit na sebe všechny hráče Revitalu a pak toho tým vyklíduje. Přesně jenom to, co teďka Inside Games mohou udělat, toho je opravdu hodně.
Já si myslím, že tam je na vybranou, tam koně možná Adams může jít jako první. Přece jenom on staví Bamis, takže on asi bude stavět Sunfireu, takže bude docela tanky za toho Lushna. Taková zajímavá variace z jeho strany, já jsem asi ještě neviděl Sunfire na Lushnovi nikdy. Takže, a to už hraju jako lolko 5 let, takže všechno jednou poprvé. Jsi nehrál nikdy tank Lushna na top lane? Ne, to mě nějak minulo, ale jako tank Lushna se dokážu představit určitě, že by tam měl takový ten Black Cleaver Yomu, pak... No, chtěl prostě Adams hořet, tady ale přichází Vinxen, Adams byl legendární, Cosmic Radiance, Nopusovi alespoň na chvíli zachrání život. A Vinxen, to je 11. Tady je tohle to, je nakonec jeho prošiák, jo, který si se svým flashem a určitým strikem dojde i pro svůj kill číslo 4. A tak Inside Games se konečně grupují na mid lane a chtějí ukončit trápení Revitalu, kteří získali pro sebe jeden kill a to se počítá. A to je asi tak jediné pozitivum, co na druhém zápase třetího hracího kola ROG Masters najdeme. IG v pěti začínají pushovat první Nexusovou turetu, jeden poslední minion umírá, tanky Adams Bami Syndem. Může možná chvíli potankovat turetu. Morče flashuje a Chronobrain zpátek a nakonec Surrender ukončí život Nexusu. Inside Games poráží Revital v takovém česko-norsko stylu. No, to doslova. Česko-norsko styl je docela dobré přirovnání. Tady co říct, prostě hráči Inside Games lepší individuální výkony. Hned od asi 4 hráčů. Ano, právě, ono, my třeba, když se koukneme na ten draft, na picky a bany, tak tady řekneme, jo, hele, kdyby tady tohle z toho byl CLG a nevím, SKT, tak tam řekneme, tady tohle z toho dělá tohle kompozice, tady tohle z toho dělá tamta, tam ty by si měl dát pozor na tohle, tam ty na tamto a jedem, ale ono, přeci jen to je za předpokladu, že nikdo neumírá 1v1. No a pak má Vinxen 12-0 a vlastně už nic neplatí, že jo? Tak, nechme zápas Revital a Inside Games za námi, neboť IG jsou druhým úspěšným celkem dnešního večera. Co nás ale čeká, je zápas dne, a to konkrétně mezi Fraternitas a Dark Tigers, na který vy byste se určitě měli koukat. Takže díky, že jste s námi, dáme si krátkou pauzu a za malou chvíli pokračujeme za duelem mezi FTS a DTG. Na viděnou.